Pokud čekáte na Třinecký sport, je tady, vítejte u jeho sledování. Šlágr 39. kola Tipsport Extraligy svedl proti sobě oceláře Třinec a Spartu Praha. Vyprodaná Verk Arena zažila souboj, na který se doslova nezapomíná. Hokejový bonbonek na závěr třetí čtvrtiny hokejové Tipsport Extraligy poslal na led Verk Areny v dobré formě hrající Spartu, která přijela do Třince psychicky povzbuzena vítězstvím nad Litvínovem v poměru 7-1. Oceláři naopak mohli znovu přepisovat historické tabulky extraligy v případě vítězství, které by bylo rekordní 13. v řadě za sebou. Strůnu by tak sesadili Plzeň s 12 výhrami. Sparta si do úvodu zápasu s oceláři Třinec přenesla formu z předchozího kola. Ve druhé minutě využila početní výhodu, ve které zavezla puk až do kuchyně Šimona Hrubce a ujala se vedení. Ve 13. minutě byli hosté blízko druhému gólu, jen díky pohotovému zákroku Hrubce zůstal stav zápasu nezměněn. V dalších minutách šlágru kola opticky přicházela aktivita na hokejky domácích hokejistů, jen gólové zakončení přes výborného Novotného se Třinci nedařilo. Ve čtyřech vstoupili oba týmy do druhé části utkání a znovu to byla Sparta, která v tandemu zaútočila na třineckou branku. V polovině utkání hosté zahráli ve Verk Aréně pohádku, jak Procházka ke štěstí přišel. Na konci ovšem nebyla svatba, ale druhá branka Sparty. Aby toho nebylo málo, jen pár vteřin na to hosté přilepili do sítě Třince i třetí branku. S oceláři to v těchto okamžicích nevypadalo dobře, ovšem dokázali se do zápasu vrátit. I díky několika vyloučením Sparty v 35. minutě Adamský využil přesilu ke střelení kontaktní branky. Nedisciplinovanost Spartanů navíc dala třineckým šanci začít do poslední části znovu luxusní přesilovkou 5-3. Dvojnásobnou početní výhodu oceláři v úvodu třetí 20-minutovky ještě nevyužili. Tu další proti čtyřem Spartanům ano, Kamil Krebs snížil po spolupráci s Orsavou na rozdíl jedné branky. Tlak ocelářů narostl do rozměrů, kterým Sparta odolávat nedokázala. Ještě v téže minutě už mimo přesilovku z velmi podobné akce překonal Novotného v brance Sparty Adamský po přihrávce Draveckého. Nejlepší zákrok utkání si domácí Rákos připravil na 44. minutu, když proti Saboličovi zastoupil svého brankáře a uhájil nerozhodný stav 3-3. Jak důležitý okamžik to byl, se ukázalo v 49. minutě. Střelu obránce Klesly nechytatelně tečoval před Novotným Orsava a oceláři nejenže smazali vedení Sparty 0-3, ale poprvé v utkání šli do vedení. 7 minut před koncem zápasu i Sparta hrála ve dvojnásobné přesile, kterou se štěstím dokázala využít Revajem a srovnat na 4-4. Oceláři ale šli za vítězstvím a novým rekordem jako dobře nažhavení draci. Rozhodující trefu poslal za Novotného Dravecký a doslova uvařil Verk Arenu i se Spartěny na ledě. Oceláři ukázali ve fantastickém utkání, jak velké srdce má ocelový drak. A Šimon Hrubec třineckým fandům prozradil, jak se jim tento sval podařilo zvětšit a vytrénovat do současných rozměrů. Ve druhé reportáži třineckého sportu odskočíme na několik málo minut do nedaleké Vendryně za vitálním tenisem. Slogan jen tento dobře pinká, kdo to pinká, od malinka byl v minulých letech vlajkovou lodí vitálního minitenisu v tenisovém klubu Vitality Slezsko. V současné době táhnou děti k tenisu jiné okolnosti. Kvalitní trenérskou práci v případě těch nejmenších prezentovanou Jiřím Pitelům mladším, americkým koučem Lee Sutorem a dalšími nevýjímaje. Na první pohled je zřejmé, že tenis prostě táhne. Určitě ten nějaký boom tenisový vzhledem k výkonům našich tenistů, myslím si, že nastal a hlavně jsme udělali velký nábor před touto sezónou a zvýšil se nám počet, jestli se nepletu, o 30% dětí. Je to vlastně z toho počtu, který jsme měli na tom turnaji, to byla polovina dětí, 40, a máme jich něco lehce přes 80. Taky jsme, řekl bych, provedli velkou změnu tady v tom přístupu k celé té koncepci toho minitenisu. Tady vlastně s mým kolegou, který pracuje v New Yorku v Americe, jsme se v podstatě jakoby i dohodli a dodal mi nějaké materiály, plus absolvoval jsem vyšší trenérskou třídu, kde taky hodně poznatků jsem nazbíral, takže všechny vlastně tady tyhle informační toky, kde jsem zjišťoval, jak se vlastně v dnešní době pracuje s těmi dětmi, tak jsme použili tady pro naši tenisovou školku. Vitální minitenis získává mezinárodní rozměr. Trénovat s oběma kouči jezdí děti z Polska i Slovenska. Ideálně je dobré kariéru odstartovat kolem 5 let v případě závodních ambicí.
I později se dá s tenisem začít. Ovšem stává se, že pro výkonnostní tenis ztracené roky dohnat nepůjde. To ovšem nebrání tomu, aby se každý, kdo má o tento sport zájem, v tenisovém klubu Vitality Slezsko tenis hrát naučil. Zaměřujeme se hodně na to, aby od začátku děti hrály na kurtu a aby vlastně celou dobu byli v kontaktu s míčem, což je pro ně to nejdůležitější. Zaměřujeme se na jejich správnou techniku a dbáme samozřejmě taky na nějaký kondiční rozvoj, aby děti měly taky nějakou všestrannou pohybovou aktivitu toho tréninku. To je skoro jako stejný pro malýho, jo? Musíš jako kontrolovat jako míč a používáš oči a ruce a koordinace na čelo, celé čelo, na raket, na míč. A to je stejný pro všechny a na celý svět. Tréninková jednotka je jednu hodinu, skládá se z rozcvičení, takové zahřátí rozcvičení, potom máme nějaké hry s míčem, aby se děti zase většinou tady takové malé, které máme zrovna tuto hodinu, trénují jednou týdně, takže aby se zase s tím míčem seznámili, něco s raketou udělali, potom zkusíme nějaké údery, nějakou hru. Děti už mají svoje oblíbené hry, různé závody, takže tohle s něma děláme hodně a taky se snažíme věnovat té hře samotné. Určitě chceme přilákat děti, když je ta možnost tady si zasportovat, ať určitě přijdou a samozřejmě zaměřujeme se i na ten výkonnostní tenis. Jak jsem říkal, ve spolupráci s mojím taťkou vytipováváme si tady nejšikovnější děti a ty se snažíme potom i ve spolupráci po domluvě s rodiči vést k tomu výkonnostnímu tenisu. Na podávací čáře obrazně řečeno mají všechny děti stejné možnosti. Záleží jen na nich, jak rychle se budou posouvat k síti a zasmečují do závodního tenisu, kde na ně čekají kromě kvalitních trenérů i další vymoženosti klubu, který to s tenisem myslí skutečně vážně. V této probíhající sezóně na začátku jsme trošku změnili tu strukturu i u těch závodních hráčů. Ty toho, co jste se dotkl, tak to se týká hlavně jich. Rozjela se i kvalitní fyzioterapie pro ty závodní hráče a tady ty cvičení s těma podložkama a různé balanční podložky a takové natahovací gumy, které vlastně kompenzují tu zátěž toho tenisu, používají ti závodní hráči a vlastně je to pravda. No. Snažíme se využívat ty nejmodernější trendy, které tenis nabízí. Než ale vitální tenisový potěr bude hrát závodní tenis, uplyne hodně času a proběhne mnoho, třeba i klubových turnajů jako ten ze soboty 17. ledna. Stejně jako na turnaji se našlo místo pro ocenění vítězů v jednotlivých kategoriích, tak i pro další zájemce ještě v klubu místo je. Děti máme sice hodně, většinou máme jakoby každou hodinu jakoby naplněnou, ale místo určitě je, protože pracujeme ve dvou s panem trenérem, tady s mým kolegou, takže můžeme děti dále přibírat, v tom není problém. Plány klubu Vitality Slezsko jsou smělé, trenéři ambiciózní a budoucnost tenisového potěru jako v každém sportu nejistá. Přesto veškerá vitální energie věnovaná dětem vychází z jednoduchého základu. Tak určitě bychom byli rádi, kdyby se nám podařilo vychovat novou Petru Kvitovou nebo Tomáše Berdycha. A všechno je v podstatě ve hvězdách, člověk nikdy neví. Dítě může být talentované v tom mladém věku, třeba 10 let a potom se stane nějaká chyba, ať už ze strany rodičů nebo nikdy nevíme kde a může to skončit. Na závěr mi dovolte pozvánku na 23. ročník Beskydské laťky. Oddíl atletiky TTŽ Třinec připravuje tuto světovou sportovní událost ve spolupráci s hokejovým klubem Oceláři Třinec. Vůbec poprvé ve své historii proběhne Beskydská laťka v Nové Verkaréně. 8. února si nenechte ujít hokejovou atmosféru na atletické soutěži. Bližší informace přineseme příští týden. Ode mne je to vše. Dívejte se i příště, my tu pro vás budeme. Na viděnou.